kačka. Ještě jednou to zopakuji. To nebylo přes pokrčený koleno, pořádně přes zvednutý koleno. Kdo jde po kačce, už se připraví. Markétka. Ještě jednou a musíš dát zpátky nohu, jinak se tě neuzná stojka. Ta se taky neuzná, protože nestojíš ve stojce. Pokračuj dál. To vrať se zpátky a udělej ten skok už jednou, jak jsi se opravila, že to byl skok. To není ono. Už se zase blízko. Proč tam jdeš, teď máš tolik místa, abych si udělala buď jeden krok nebo dva, ale ne se vracela. Je špatná sestava. Ela. Bez těch bouchanců do kladiny, potichu. Jako kdybys žádnou hvězdu neudělala, ale máš tam srážky za provedení a za pád. Kdybys tam dala aspoň tu nohu, tak by to bylo jako, že jsi hvězdu udělala a máš srážky. Další, už má být tam připravený. Anička. Náskok normálně, tahem. Jak zkusit? Ty ho tam prostě máš, nebo?
No, dobře, Ani. Sice tam chybičky byly, ale bez pádu, teda když nepočítám ten začátek. Linda. Už 5 minut, takže to je jedno. Stůj. Je to pomožně. Já to asi. Je to pravda. Drž. Stůj. Nepadej. Nevadí. Dobře jsi to vyřešila. Drž. To je slabý, tenhle skok ti neuznají. Ale... Drž.